Tak, jsme tu všichni, já doufám, že ano. Nazdar lidi, já vás zdravím. Zdraví vás český vědlák. Mám tu pro vás dneska speciální živý přenos. Právě máme 13.11. 16.30 a začíná utkání Vítkovice proti Sparta Praha. Takže já si hodím mici, koho budem komentovat. Pana je Sparta, Orel Vítkovice. Padl Orel, takže budeme komentovat dění na Vítkovické lavici, kteří hrají doma teďka Vítkovice proti Spartě. Vidíte, Vítkovice tam mají realitky nějaký. Sparta to má tu odpornou bilu. Odporná reklama Flušu na ňu. Kika je lepší, Kika by měla být nahoře tam. Jinak Flušu na bilu, to je hrozný. To je úplně trapný jako. Podívejte se, je to reálný život, začínáme. Jdeme se přesunout na stadion, právě za chvíli začíná to, jak se to jmenuje, zápas, no teď mě to vypadlo, pro mě to už mě 80 let, jako trošku mě to vynechává, víte, já jsem český vědlák. Vidíte, skončil koronavirus, lidé už můžou chodit na zápasy. Tak, dívej, se protahuje, měl náročnou noc s manželkou golman, takže musí se pořádně protáhnout. Daniel Dolejs chytá, dolezl do Vítkovic, dostal 5 milionů, tak tam chytá. Matěj Machovský, ten tomu nestačilo 5 milionů, musel si říct o 10, to víte, to je placení, placebo. Jdeme na zápas radši komentovat, jo, já to osobní věci, teď máme takový problém, že ti hráči nejdou vůbec rozeznat. Vidíte to, všimli jste si toho? No to je úplně, to je velký error jako. Oni se totiž, víte proč, já jsem četl v novinách, proč se tomu takhle děje, protože oni chystají velký korupční zátah na tyhle ty mafiány. Ano, velká korupce tam byla, přesně tak. A velká korupce, to je prostě známá věc, ano, ano. Vidíte, můžete si všimnout, hraje se ve Vítkovicích Lakatoš. A je to palba, je to salva, až toho lehnul. A víte co, já vám něco řeknu. To se nedá, takhle nemůžeme začínat vysílání. Víte, já jsem musel zavolat do štábu České televize a musel jsem říct, takže teď si zvolíme, který zápas chceme sledovat. Ano, zápas Vítkovic chceme sledovat proti Spartě Praze. A já domluvím s ředitelem Vítkovic, aby si hráči Vítkovic vzali určitě jiné dresy. Zařídím to, vidíte, museli jsme přesunout trošku čas, takže to se opravdu nedá jakože komentovat, no. Takže jsem musel zastavit živý přenos vysílání České televize. Teď se vracíme zpět v čase a už doufám, to bude v pořádku. Takže Buli, znovu se vhazujeme, jdeme na Buli. První vhazování vyhrála Sparta Praha. Pěkně ho žduchl, pěkně ho namáčkl, natiskl ho tam, jak bankovku ho vytiskl. Forman, vlastníčka, pěkně vyhodil, trošku zbabělecký přístup vyhození takhle puku, přimáčkni ho tam, zamáčkni ho, jak štěnici, pojď sejmi ho. A už to je tady. Sparta už utočí. A Forman prokličkoval přemezi dvěma hráči. A je to velká šance, která málem skončila gólem. Nemá komu, byli tam tři Spartané na jednoho Vítkovičáka. A jdeme znovu dopředu. Je tu Veselý, dostává se dopředu. A je to krásná akce, která mohla skončit gólem, ale golman natáhl beton a vychytal střelu.
velmi přehledně. Musíme si, musím uznat jako profesionalitu golmana HC Sparta Praha, proto si řekl o těch 10 melounů, že jo, že si chytá dobře jako no. Ten ho zabil krásně do ksichtu, ty vole. To byla mrda. A taky si půjde teď sednout, no. Víte, Vítkovice, to jsou tvrdí chlapi, hoši, havíři. Oni vyrůstají v dolech, se narodí v tom dole černým. U Balík, jde na Buli. Prohrává Buli. A umožňuje soupeřům utočit. Dorážka. Dvořák přibyl. Smejkal. Dvořák pálí a je to gol. Vážení dámy a pánové, Sparta Praha vede 1-0. Pálil nádherně, dal gol. Gol Sparta Praha dává Dvořák. Asistence Smejkal a přibyl. To byl opravdu napínavý tah, napínavý shot, že jsem se z toho málem podělal. Takovej gol bych dostat nechtěl. Buchtele. Řepík. Jak Řepka, taky ze Sparty. Mají to tam v krvi. A máme tu vyloučení na straně Sparty. Bude si sednout hráč Sparty a Vítkovice hrají přesilovku. Na střeli vede Sparta 5-0. To je pro Vítkovice velmi špatné a Sparta vyhazuje. Vítkovice utočí dopředu. Co vykouzlí, to nikdo neví. Ale střela nesedla. Můžeme si všimnout. Lakatoš. Jdou dopředu hoši a nic z toho nebude. Snažili se zbytečně. Velmi zvláštní způsob. Zachytil přihrávku. Vodák. Kalina. A golman chytá v oslabení. Neuvěřitelné, vidíte hráče Sparty. Jsou velmi nadaní. To pro Vítkovice nevypadá vůbec dobře. Vítkovice se snaží o nějakou akci. Zaspatně odražený puk. Nahrávka golmanovi, to nemůže ohrožit žádného hráče, žádného golmana. Nahrávka golmanovi nemůže ohrozit golmana, to dává docela smysl. No, nahrál, ale vítkovický hráč to nechytl. Byl asi zasněný. Je to zakázané uvolní kvůli neschopnosti hráčů získat puk. A špatná nahrávka. Přibyl a pěkně přibyli. A do prdele, vole, zase nějaký fauly, to je kreten, zabij ho. Sejmi to z metka pruhovanýho, černýho, dívej se na něho, tlama to je. Nemáte co dělat v Česku. Jo, víte, já jsem vyrůstal za starých dob. Já si to můžu dovolit. Jsem starý důchodce. No, to hrajou v oslabení, vidíte? Sparťani, nejsou schopní. A vyhazují na zakázané uvolnění. No, k čemu nám to je? Celkem k prdu.
Protože už z... ani nevystřelil blbeček. Takže nula střel Vítkovice, to jsou hovna. To je strašný. Sparta Praha tady zatím vede. Já doufám, že se to trošku zlepší, protože by vyhrála Sparta. No tak kurňa chlapí, to jste z Moraví. Já jsem. Kurva, je to 2-0. Ví se na to. Hajzli jedni, vedou 2-0. To je v prdeli. Takže to je špatný hoši a musíte to dohnat. Ostuda Moravy. A nebojte, oni to mají zaplacený, Spartani. Mají peníze, oni si můžou dovolit kupovat fauly, kupovat góly. Dívej, on to furt zblokuje. To není možný. Hajzle jeden, nechně ten puk. Ale za zakázaný uvolnění. Zabij ho, pojď. Košťálek. To je jak z pohádky, Košťál. Neprošla, přihrávka neprošla. Pěkná střela, zakončená. Ružička užral puk. A budou to fauly pro Spartu. Konečně gol skoro mohl být, ale nedali to Vítkovice. Snažil se hoši, teďka to byla pěkná akce, ale gol tam nepadl. Nevyhráli v hazování, to je chyba. No tak jste v oslabení, hrajte dopředu, ne dozadu. To měl být gol. Pičo. V prdeli. Se snažijou a... Jo, hovno, ještě faulujou, volové. Tohle kdyby někdo viděl, pan prezident kdyby to viděl, ten by se... Zase nic. Pojď, zmlaď ho aspoň. Nejde to. My jsme vyprovokovali nějakou šarvátku. Tam krouží jak buzerant. Ty vole, sám, jak tam může být sám, který vůl to nehlídá. No jasně, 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 pičo jedna, pražácká vole. Omlouvám se všem, že tady takhle nadávám, už mě ruplý nervy z toho, protože já jsem si vsadil, víte, na Vítkovice, já jsem na ně vsadil 5000 korun a čekal jsem, že vyhrajou. Evidentně ne. Evidentně to nevyhrajou a já projedu 5000 korun, tak se moc omlouvám všem. To je důvod, proč nadávám, už se budu snažit mírnit. A víte, jsem starý, už mám právo být nasranej, mít emoce. Víc než mladí, jsem starý, mám na to právo. Potkane jeden kryso. Pojď protiútok aspoň nějakej. No, střela byla. Ale no tak, nech mu ten puk ty. Nech si, ať si hraje. Pěkně zachytil, vychytal, on moc dobře věděl, že tam půjde ta přihrávka. Střílej!
Zase to věděl. Smejkal se, smíká. No do prdele. To jsou fajty. Kde jsou? Hráči. Blbeček, blbeček, idiot. Není schopný si pohlídat offside. Není schopný si pohlídat offside. Co dělá ten debil? Má puk před sebou. To je na vyhazení z týmu. Z klubu vyhodím ho. Tohle ne. Tohle nebude dělat. Nemůže před bránou jen tak pustit puk. Vrchol všeho, co jsem viděl za svou kariéru komentátora. Fakt vrchol. Tohle už se nesmí opakovat, tohle byla naprostá zkáza hokeje. 4 střely, bože můj. Sparta, 17 střel, no to je mě zblivno. Normálně mě z toho blivno. Asi budu zvracet. To emoce nad ranc, já jsem takovej emoční duchatce. Sejmi ho, se nám kroutí jak housenka. Pojď, střílej. Offside, vylez z toho. Nech ho žít. Sejmi ho. No já stazuješ, jsem nechtěl, abys vyhodil. Kurník šopa, kvasnička, je kvasnit. Nebudeš dorážet, nebudeš, já tě dorazím. Vomantina, tlamu dostaneš. Jeden na jednoho máme situaci. Pojď už, střílej. Byl krysa jedna. Hezky, zabij ho, pojď, sejmi ho tam. Pořádně ho naraž na ten mantinel. Namáčkni ho tam jak brouka, hmyz, ať se rozprskne. Pěkná střela, pěkná. To jsou nervy. 5000 litrů už visí ve vzduchu. Špatná nahrávka. Špatná. To střela, to je úplně mimo. Proč mu to obral, když byl před ním? Pěkný, pěkná akce. Co dělá? Normální chování. Přijde, že moc ne teda. Tohle taky nebylo normální. Už jsem čekal střelu a ona nepřišla. Sejmi ho, vzduchni ho. No comment. Co tam dělají teďka? Mě taky zajímalo. Chytni ho. Vymlaď z něho duši. Ne, to se tak říká. Pro pána krále to bych se neodvážil. Přimáčkni ho, vytlač ho, jak paštiku. Le, vole, krysa jedna. Potkan, ještě že mu to nepřišlo. Vystřel to normálně, ne spoluhráčovi, protihráčovi. Neschopnost, slepej golman.
ožralej. Slavil včera, tak je ožralej. No, super, Pauli, úžasný, co zas dělají hoši. Co to zblázním. Co se snaží, machruje, má miliony. Pojď, Lakatoš. Do prdele. Další gol. 5000 projedu. To je strašný. Já jsem chtěl, aby nahrál tamtomu, ne tamtomu. Ty vole, to je otravný Xindl. Ty vole, to je díra. To je díra. Konec zápasu, dejte like, odběr a nazdar.